Tady je radšíš. Já se směju, protože Avalanský mandát, tohle z tu chvíli točím po druhý, že jsem se tam tak nějak zaseknul, technicky myslím. Tak proto tak už uvolněně. Avalanský mandát je výklad na hojnost a protože jsem se technicky zaseknul během prvního natáčení, tak mám už anděla vytaženýho, tak se snad nebudete zlobit, že vám tady nemíchám karty, ale přišlo mi to nefér vůči tomu Kovezielovi, že bych ho nepověděl, že bych mu nedal prostor. Koveziel, a už jsem to říkal předtím, je v takové těžší energii, že to není tak úplně jako jednoduchá karta, ale konec konců, jak naplníš své životní poslání, to je docela jako silná otázka hned pro začátek. Pojďme si to ale přečíst. Jak naplníš své životní poslání? Kam zaměřuješ svou pozornost? A teď mi ještě chodí, nenavazuje to náhodou na jeden z předešlých pořadů? Teď nevím, kde jsem o tom mluvil. Asi ve zlatém kartopádu. Lehkost je pouze tady a teď. Ne v minulosti. Ne v budoucnosti. Představ si, že tvá situace je vyřešena. Energie anděla Koveziela se manifestuje skrze tebe. Tak. Koveziel. A ještě tu máme informaci. Hluboký rezonátor vědomí galaxií. Jako kdyby galaxie měly vědomí. A Koveziel je hlubokým rezonátorem, tedy že nerezonuje nějak z mělka, ale z hloubky, právě s tímto vědomím těchto galaxií. Tak. Takže záleží na tom, co se děje v těch galaxiích. Protože ty se chtějí nějakým způsobem projevit. Nebo to jejich vědomí se chce nějak odrazit v naší skutečnosti. Zajímavé je, že ten Koveziel má takovou stěžkou energii, když se na něj podíváte, vypadá to jako rozorané pole. Vypadá to jako, a viděli jste někdy rozorané pole, takové, když jsou takové ty velké, těžké, hnědé kusy té hlíny. Jo, takovou energii má ten Koveziel. A ten text, který jsem četl, tak tam mi úplně se chce říct, můžeš stát v momentě, kdy tvůj starý život skončil a ty se nemáš čeho chytit, protože ten nový se ještě vůbec nezrodil. A ta tíha je s tím spojená. A ta tíha tam je jenom proto, že nemám důvěru. Lehkost je pouze tady a teď. A nejsem při tomém okamžiku. Jsem chycený v pasti té minulosti. V pasti minulých úspěchů. V pasti minulého života, kde jsem mohl být úspěšný. Mohl jsem o všechno přijít. Úplně o všechno. A otázkou je, jestli někdy něco ještě vůbec získám. Představ si, že tvá situace je vyřešena. To by chtělo ale hodně důvěry, co? Teď jsem v situaci, kdy nic nemám. Starý svět se zhroutil, nový se ještě nenarodil. Já jsem v závislém postavení, ku příkladu. Závislý na milosti druhých lidí. A teď si mám představit, že moje situace je vyřešena. Ale o to ono možná jde. Že to vědomí galaxií se vlastně projevilo v tom skutečném životě. Dostalo vás do místa, kde máte být. Já si úplně vybavu, když jsem tvořil tuhle kartu, úplně si vybavu, jak jsem žil kolem hřbitovní zdi za zahrádkama směrem na Litoměřice. Úplně si to vybavu, když to teď říkám. Že člověk musí mít důvěru, že tam, kde je, je správně. Nehledě na to, jak zoufalá se mu ta situace může jevit. Vlastně já teď, když jsem tak odbočil trošku, jsem byl zase teď na Seznamce a vlastně tam bylo spoustu takových těch zářivých kluků, usměvavých, milých a já jsem si říkal, tyjo, ale já mám teď jako vlastně radši takový muže, který jsou jako uvnitř někde jako zlomený ve smyslu, že už něčím prošli, že je to vlastně z nich cítit, že mají za sebou
zkušenost, nějaký ztráty, že se s tím vyrovnali nebo nevyrovnali, to už je jedno. A že vlastně je mi mnohem bližší ta energie. Jo, a i ten Koveziel říká, představ si, že tvá situace je vyřešená bez ohledu na to, jak se ti jeví zoufalá. A možná, že se vám už i ten strach a všechny ty, co se mi říct, bludy, ženou skrz oči ven a druzí to ve vás vidí. To ještě neznamená, že to je špatně, protože začnete přitahovat jiné lidi. Třeba ty, kteří prošli něčím podobným. Kteří budou vědět, jak se cítíte, jak to vnímáte. No a možná bych se měl vrátit k základnímu tématu. Čím se oddělujeme od té hojnosti, nebo co bychom měli udělat pro to, abychom se s ní spojili? Energie anděla Koveziela se manifestuje skrze tebe. Tady ty věci, o kterých chcete dosáhnout, ty potřebujete mít otevřeny v sobě. Protože ten Koveziel, ta jeho energie, je jako kdyby uvnitř vás začala vlastně proudit jeho energie, jako kdyby ta galaxie, jako kdyby byla uvnitř vás a teď se začala jako rozpínat navenek. Takže nelze přeskočit vás samotné. Manifestuje se skrze vás. Ne zvenčí. Což je vlastně nezvyklé. Protože my si anděli představujeme jako zvenčí, že? Oni mají ty křídla, tak já vás obejmu. A anděl Koveziel se manifestuje skrze nás, jako kdybychom my byli tím andělem. Samozřejmě, že my jim nejsme, on skrze nás vlastně se rodí, prostupuje a září. Ale protože nemá lehkou energii, tak jsme takový jako stěžklí, takový uzemnění. A on nám to pomáhá být v tom tady a teď. Nepomáhá nám to v tom lítat, snít, dělat si nějaký fantazie. Na to přijde čas třeba pozdějc. Teď je potřeba být dobře jako ukotvený v té přítomnosti, tady a teď. A zaměřovat svoji pozornost do přítomného okamžiku, protože pouze tady můžu něco udělat. Ne v těch představách. Na to přijde čas pozdějc. Teď je potřeba se spojit s tím tady a teď. Já neříkám, že všichni z vás jsou v situaci, o které teď Koveziel povídá, ale tahle energie vám teď trošičku schází k tomu, abyste něco manifestovali. Protože jestli máte něco manifestovat, máte se teď vrátit na začátek, pěstovat víc tu důvěru, víc se spojit s tím tady a teď, víc dělat pro to tady a teď. A čas na nějaké velké manifestace přes plachty přání a podobně, vizualizace a podobně. To přijde později. Je potřeba se uzemnit. A v tom uzemnění je spojení s darem těch vzdálených galaxií. Tam je něco pro vás, co k vám proudí skrze toho Koveziela. Nějaké požehnání. Ale vy nevíte, co to je. Já už dneska třeba vím. Všechny barvy života se úplně rozkvetly. Ale taky na začátku to byl ten Koveziel. Proto jsem povídal o té hřbitovní zdi a o tom poli. Taky jsem nejdřív nevěděl vůbec, ale vůbec nic. Ale v tom je velká síla. Když se tomu člověk poddá. To je velká zkušenost. Zaplať pán Bůh za to. Tak jo. To byla Valenský mandát. Se Ježíšem a já se budu těšit příště.